Hamyurtimiz Mahmud Murodovning jang sanasi va raqibi aniq bo'ldi. U sobiq UFC jangchisiga qarshi jang qiladi. Assalomu alaykum, shum bo'ladi va kanalning qaddi baland qadrdon akalari. Akalarim, sizlar uchun bomba videorolik tayyorladim. Shu kichkina mehnatimizni qadrlagan holda shu videorolikimizga bir dona like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha, aytgancha akalarim, videorolikka like bosish mutlaqo bepul. Mahmud Murodov o'zbekistonlik professional MMA jangchisi bo'lib, UFCda ham faoliyatini olib borgan. U o'zining kuchli zarbalari va harakatchanligi bilan tanilgan. Hamyurtimiz Mahmud Murodovning hozirgi rekord 26 ta g'alaba va 8 ta mag'lubiyatdan iborat. Hamyurtimiz Octagon 61 turnir doirasida 21-sentyabr kuni Scott Ashamga qarshi ringga ko'tariladi. Scott Asham britaniyalik jangchi bo'lib, u ham UFCda bir necha bor jang qilgan. Uning jang uslubi asosan boks va Muay Thaiga asoslangan. Bu jang Octagon 61 turnir doirasida 21-sentyabr kuni bo'lib o'tadi. Bu jang hamyurtimiz Mahmud Murodov uchun muhim ahamiyatga ega. Chunki u o'zining keyingi imkoniyatlari uchun muhim g'alabaga erishishi kerak. Shu bilan birga Asham uchun bu jang uning karyerasidagi muhim bosqichlardan biri bo'ladi. Hamyurtimiz Mahmud Murodovning raqibi bilan qisqacha tanishtirib o'tsam, Scott Asham Britaniyada 1980-yilda tug'ilgan. Hozirgi kungacha professional MMAda 26 ta jang o'tkazib, shulardan 20 tasida g'alaba qozongan bo'lsa, 6 tasida esa imkoniyatni boy bergan. Hamyurtimiz Mahmud Murodov esa 1990-yilda tug'ilgan. Professional MMAda 34 ta jang o'tkazib, 26 tasida g'alaba qozongan, 8 tasida esa imkoniyatni boy bergan. Shum bo'ladi va kanalning qaddi baland qadrdon akalari, nima deb o'ylaysizlar? Hamyurtimiz Mahmud Murodov Scott Asham bilan jang qilsa, kimda ustuvorlik ko'proq bo'ladi? O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun o'ta muhim. Akalarim, qani hamyurtimiz Mahmud Murodovni qo'llab-quvvatlab kommentariyada olg'a Mahmud Murodov yoki olg'a O'zbekiston deb yozib qoldiring. Bo'lsa bo'lsin, shu ukamga bo'lsin deb shu videorolikimizga bitta moshning like bosib qo'ying. Aziz va qadrli obunachilarim, bo'lganda ham hamyurtimiz Mahmud Murodovga omad tilagan holda videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, Mahmud Murodovning zarbasi kabi bitta moshning like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Murodov a Sivy jsou připraveni na další zápas na kartě XFN 15. Murodov je vyšší než jeho soupeř. Murodov začíná hodně pohyblivě, hodně se hýbe na nohou a krouzí okolo svého soupeře. Dělá podstatně méně pohybu a také rychle vystřelil jako raketa, což je jeho zvykem. Skutečně má velmi tvrdé údery, na to si bude muset dávat Murodov pozor. Ta tělesná konstrukce naznačuje tam krásný kop, který mu trefil trochu radu Sivyho. Tady to byla divoká přestřelka, něco tam trefili oba borci. Tím nejhlasitější odezva v průběhu zápasu. Je vidět, že Max se snaží udržet tu vzdálenost na dlouhou ruku, zatímco si se snaží přijít blíž a hrozit těmi divokými sapáky. Murodov znovu vyměnil gard a schytal tam přední ruku od Sivyho.
Pěkný low kick, hezky si do ní přikročil. Pěkná levá od Poláka. Oba borci zatím hrajou relativně opatrně, vždycky 1-2 údery. Minuta do konce prvního kola. A teď už se pokusil Muradov o takedown, který tam naznačoval Petr Knížek. Zatím bez úspěchu. A druhý pokus, tam vypadá něco líp, nicméně se to brání velmi slušně. Maxi Lejkon by se měl snažit spojit si ty ruce pod zadkem, což se mu právě podařilo. A to už se mu podaří hodit. Ale to tvrdý stát od Muradova v závěru prvního kola. Nicméně Sivy jde hned nahoru. Muradov je pořád v jeho zádech, takže z té pozice ještě pořád může těžit, může ho znova hodit. To se ovšem neděje. Posledních pár vteřin. Tady už nezbyde čas na žádnou kombinaci a je... Second round. Step back. Round 2. Fight! A takedown z druhé strany od Sivyho, nicméně dobře obráněno. Velmi rychle roztrženo. A pěkný round kick, ten určitě Mach pocítil. Ačkoliv se tváří, že ne. Stále střídá velmi rychle gardy, aby trochu znejistil Sivyho. Muradov to dělá často, že se netváří na ty údery soupeře. Ale určitě minimálně u toho roundkicku na žebra mu to vůbec nechutnalo. Teď krásný kontr. Zadní je ten high kick od Sivyho. Přeskočený levý high kick jsem zkusil Mach několikrát.
pěkná zadní rovná. Vypadl Chránič a to Silimu. Sivy stále hrozí tou zadní rukou, opět se mu tam podařilo propašovat úder. A další pokus o takedown, tentokrát single leg. Tady to vypadá, že to Sivy asi ubrání. No, pěkný kontr od Macha. Ještě něco, málo přes půl minuty. Zbývá do konce druhého kola. A Sivy už vypadá docela unaveně. Ale teď ten sapák sice minul, ale zasvištěl pořádně. Radou říká ne divákům a dělá tady závěr prostřednictvím alespoň high kicku. Third round. Third and last round. Fight! Poslední kolo mezi Sivym a Muradovem. Muradov zase hodně pohyblivý na nohách. Tam na něco upozornil rozhodčího, nejspíš na to, že tam je nějaká voda na zemi. Je to tak. Je to u rohu Sivyho. Což je samozřejmě možné, navíc je tam i nalepená reklama, to také často klouže. Byl pěkně trefený. Muradov cítí šanci, případně i na takedown, ale teď se tam pokoušel front kick. V tom takedownu se hodně hovořilo v přestávce mezi druhým a třetím kolem. Diváci ženou Macha dopředu, tam teď dokázal trefit, tím, co se Sivy otáčel.
Sivy nejspíš cítí, že ten zápas podle všeho prohrává, snaží se vyprovokovat nějakou větší akci, nicméně Maxi to hezky hlídá na dlouhou vzdálenost a na krátké kombinace. A víc se nenechává strhnout do nějaké zběsilé přestřelky, která by se mu nemusela vyplatit. A další pokus o takedown, nevypadá vůbec špatně. Ještě minuta a půl. Zbývá do konce tohoto zápasu tvrdý low kick od Sivyho. Opět pokus o takedown. Má tvrdé koleno, ještě v kombinaci s úderem. Máme minutu do konce. Sivy hodně ohýbá tu hlavu, když jde dopředu s těmi svými výpady. Celkově tu hlavu hodně sklání. Docela se divím, že se Tomáš snaží načasovat na nějaký ten kontr kolenem nebo i high kickem. Dvacet vteřin do konce. Sivy tlačí. Ale Sivy se trochu podlomil a dostává Sivy na zem a je konec. Marko Bronner ukončuje tento duel poté, co se Sivy dvakrát dostal na zem, ne svojí vlastní. V tomto duelu v posledních 10 vteřinách v závěru třetího kola vítězí na knockout Mahmoud Murad!